Určitě. Dobrý den. Jenom trochu. Tak. Co budeme slyšet? Že nás to bude oba dva. Měli bychom píti byli bývali. A já mám pocit, že pokaždý, když to zapnu, tak ten mikrofon je trochu tiší. A to se mi stávalo už předtím, ale myslím, nějaká softwarová chyba. Že by pokaždý slyšel? Já nevím, jestli je možný, aby se to dělo. Těžko říct. Tak jo, až se nebudem zdržovat vůbec, ne? Ty už jsi připravená se dělat mašinního oblečí? No, už jsi zlepšil. Tak už je taky pěkná, ta medvěd je dobrý. Hladí ti k tomu oblečení, ta medvěd, to je důležitý. Zdravíme lidi. Fidro, ahoj, Automani, jako zdravím. Hadronový vůbec hráči, ano. Zelený, to je cíl. IC, čau. Dneska už jedeme, jelikož mi přišla konečně baterka, tak už jedeme dneska na foťák. On teda, mám pocit, že si ostří velice liberálně. Že on jako má autofokus, ale nejsem si úplně jistý, jestli to jsem schopný poznat o tomhle, že občas jako ostří pozadí. A on tu ruku jako ti vezme, musíš ruku počkat. No jako vezme jí. Jo, bere jí. Ale myslím, že mezi náma a pozadím se tak občas jako lehce přeostří, aniž by to bylo vidět, takže to se občas asi stane. Hold, prostě jedeme, hele, nemám zkušenosti s tím objektivem, takže nějak se to snad v pohodě zvládne. Prý máš dobrou čáru života. Všechny čáry. Tak jo, hele, já to mě obtahuje každý večer Patrik. Čáry, rozhodně. To je to, co dělám, či tak se tady roztáhnu. Ještě trošku zvětšíme možná. To děláme potom. Já se nejdřív musím taky zapnout hru, že? Bylo možná celkem fajn. Míša už tam se skoro loaduje, že jo? Teď co? Ave, Grubanixi, ave. Tak já se tam taky skočím teda. No mírně v popise to nemá, cítím se ošizen. Že by měla liberální ostření. To je ta dnešní doba, víš? Každý si ostří, jak se mu zachce. Ale my se tady nějak míchají medvědí, koukej. Koukám. Čeká, já se teda to taky dostanu. Znamená, že dobrý podvečer, Bádvo, dobrý, dobrý. Já jsem zvědavá, s čím to, jak to uvidíš ty, jak se tam dostaneš. Go? Já už čekám. No. Když klikneš, tak čekáš. Trpělivost přináší růže. A hlavně nezasekává kompy. Jo, to mi trpělivost dobrá. Já mám ale super dvoj medvěda. No. Máš, ne? No. Třeba ho taky třeba uvidím, když se mi načte do Steam Labs hra. Myslím, že nejprve se nehybu zatím. Chvilku počkáme. A ty to nechto, ne? A právě koukám, že se nechce načíst hře, ale evidentně bude audio, jenom... Z nějakého důvodu nechce vidět World of Warcraft aplikaci, tak zkusíme to jinak. Ne? Tak jim to budeme popisovat. Fixed. Tak. Se to se mnou chtělo prát, ale ne dneska. Ne, to bylo kladivo, co jsem vám popisovala. Patrik má velký kladivo. Tak. To je skoro jak páreček, ty. To je na klip. Ach jo. Tak se nám podívat na dvojitý medvědy. Krimione, ahoj. Korbusy, zdravím. Fangluji, i tobě koupejte. Doufám, že všichni umí odezírat, protože dneska jdem bez mikrofonu. Jsme vám neřekli. Bez mikrofonu. Tady se umíte někdo odezírat? Já doufám, že všichni jako. Já vlastně, když vypne zvuk, když já přehodím na jiný tady scénu. Už vidíš mýho medvídka, nevidíš. Já čekám, až to ty. A jak jim ukážem mýho... Dobrý. Tam není sklíč, víš. Vidíš, ty ho taky vidíš. Jo, vidím. Jsme potopeni v medvědech. To je můj prostě... To je tvůj dvojhlavý medvěd, teda. Můj dvojhlavý medvěd, který má... Kill Claude tady byl, teda. Ten je ale dobrý, jako. Všemu pořádně. Je, no.
Každá hlava si taky dělá, co chce. To je mega cool. Zároveň se žerou navzájem, koukej. Okay. Protože jsou tam nějaký dvouhlavý jsou, že jo? To je takový ten zelený démonický pseudopes, má dvě hlavy, podle mě. To se dá sehnat v... V Outlandu. Tak tam už tak Míšu někde vezmem. Tak jo, já vystoupím... To je dobrý, mě se líbí. Já s dovolením vystoupím z medvěda. Já ne, já v něm zůstanu. Bylo by to celkem fajné. Je prostě dobrý. Zvrábar. Diváci jsme taková banda odezíračů, přesně. Takový dav odezírací celý. Ale medvěd. Když dav ne, ten byl jsem spontánně, lokálně srazil. To by nedávalo smysl definičně, co by z toho penálních studií bych to měl vědět, tak. Banda je skutečně oficiálně správný termín. Počkej, tam zmizel. Já nevím. Jsem tady někam... skákala někomu Poupetovi a on zmizel. Jo, tady se pláče. A ještě si dělám ostudu. To je asi v pohodě. Já jsem to už jsem neviděl, ven, tak... a on tam měl medvěda, tak jsem si poskákala a když jsem se otočila, už jo, někomu jinému, aha. A Poupetovi jsem mu skákala, aha, tak on asi možná se někam portnul, nebo poutek, nebo něco takového. Já nevím, proč by přede mnou... Stát se mohlo cokoliv. No, my jsme tady dostali úkol naposledy, když jsme tu byli. Ten se týkal tady, čekaj, mám všechno? Já mám otazník. No, k tomu se chcem dostat, no. Já tady musíme vyřešit ty problémy, co tady mají s těma obrma, předpokládám. Tam ještě nejseš. Já už jsem, jsi rychlá. Ty jsi rychlá. Fidro, co pak to je za jeden ten? Jeden akce, za... Prožíváš ty questy, kouká. Eliminovat 10 nepokojených šutráků, to budou asi obři. Find 12 all ships, máme najít 12 kusů starých částí lodi, bohu ví, co s toho budu dělat. Čím ona, kam pobíhá, to je se mnou? Máš 4, kámo. Fanvit, počkej, kolik z těch lost coins, jsme měli 60 ztracených penízů. Jsem říkal o tom baradu, jo. East and West Caves blown open a máme otevřít západní a východní jeskyně. Já mám na mapě 4 questy, ukaž mi svým mapičku. Bez jíra nemůžeme, ale Patrikovi komentátorské postupy jsou předvídatelné. V skutku. Jasně. V skutku. Takový... Ano. Jsem to dočet. I prvoplánový prostě. Prvoplánový kořenář. Mapičku mi ukáž, M-ko zmačkni. 1, 2, 3, 4. Mám taky. Jako, jaký bude? Dáme? Ty máš ale jinak čísíčka, ne? Nebo ne? Jo, mám no. No tak dáme, ale to je jedno, klikneme, oni jsou vesměs všechny na podobných místech. No tak to, co máme čtyřku, to máme stejnou. Bomb Beach Rock je takový nejvíc lokalizovaný. Bomb Beach Rock, to je, že máme jít ke konkrétním jeskyním, ostatní jsou rozplezlí po okolí, takže tak když prostě chceš. Půjdeme do údolí, tak jdem do údolí. Takže budeme být roc? Jo, jo, jo. To je to, co jako kam určitě chcem, teď jsem... Asi mám problém, dobrý. Jakože jsi pod paslou? Trošku. Dobrý, hele, tady máme zbírat... Ale běží se mnou! No jasně, teda má pomáhat. Počkej, ale tady jsou z rudy, kam běží? No ty máme zabíjet, ty velký... Aha. Velký šutráky máme zabíjet, máme sbírat ty části těch lodí. Pak máme sbírat nějaký ztracený peníze. Podobně řečeno. A ještě máme otevřít ty jeskyně. Tohle se říká těžká skála. Už se toho nebojí, to už suverénně naskakuje do hry. Žádný zpomalování. Já to mám tebe. A nevím, jestli když budeme sbírat... Proč jsme zpomalili? Když budeme sbírat tady ty části, aha, tak každý musíme sbírat části, jo. Musíš sebrat 12 old ship parts. Takže každý z nás musí sehnat 12 old ship parts, já nemyslím, že tady toho sníhá sebrat, nemusím co. Čiže tady bacha na toho monolithic stone, jo, ten je epický, ten by nám mohl rozbít hubu, tady chodí velký obr a tomu se chcem vyhýbat, jo. Ten je teď za tou lodí schovaný, ale ideálně, abychom řekl Patrika, no, nabral ho. Tomu se zkusíme vyhnout. No, tak toho úplně asi ne. Já nevím, kolik on má, 94 000 životů. Já nevím, no, jako. On z nich stejně asi nic nepadá. A tady se lesknou, občas něco zaleskne na zemi a to budou asi ty penízky. Protože my máme použít nějaký předmět, nějaký, jo, magnetized metal detector. Když se podíváš ke mně, klidně před sebe, jo, to. Tak tady je u toho questu Fun with Magnets. Máme předmět, tedy když asi přijdeme k něčemu, co se leskne, nebo možná ani musíme. Aha, ono to udělá kolem tebe takovej, to když zmáčkneš, tak to pozbírá všechny peníze. Počkej, ale tam je to velký, ne? No, počkáme si, až to velký přejde a... A bude.
tvý problémy, to je dobré. A myslím, že ty sbíráme taky každý zvlášť asi ty penízky. Takže musíme... Tohle, proč to nejde? Aha, to jenom asi prostě svítí, dobře. Jsem se ztratil trochu, jo, tamhle seš to. Pojď. Tak to je docela dobrý. Počátku. Máš tady žádný týpek, jo? Jo, on tady pracoval a pomohl nám při tom. Treasure Hunter tady pracoval a pomohl nám, ok. Tady někde kousek je pak ta jeskyně. Tady tamhle za náma zatím jo, tak možná je zjív, tak pojďme tady ještě pár zabít a se vyvrhneme k té jeskyni. Tak. Tak dneska lidi, nevím jako jestli se nám to podaří, ale zkusíme se vylevlit tak, abychom byli schopni už fungovat v Dragonflightu. To znamená dostat se na level 60 z levelu. Co jsme vůbec? 52? 52. Tak uvidíme. Hele, možná... A vezmeme ještě jednoho, vezmeme ještě jednoho. Tady ty jeskyně jsou různě. Vždycky obě dvě. Už je damage. Jste vidět, co je mlátí. Tady už jsou ty jeskyně někde blízko. To ještě super. Jak se vám mimochodem daří lidi? I byl den. Všechno předpokládám na nejlepším pořádku. Práce zvládnutá, studium zvládnuté. Ani alchemistra nebylo třeba. Nebo snad ne? Víš, já jsem zapomněl, že občas musím udělat to s těma penízkama. Máš už nějaký penízky? Myslím si, že nemyslíš žádný nelesknout. Bojuju s tím, to přišel tady. A tak. Tady se jich třeba leskne hromada. Tady všude jsem viděl, že se leskly. Tady jak jsou různě jaký ty značky, could be coins here, tady je taková jakoby cedule, která se trochu svítí. Tady v tom poli jako, když to zmáčkneš, kdekoliv kolem. Ne, ten tvůj quest item. Pravo nahoře. Ne, to nebudeš mačkat, to nemačkej, to je cedule, která ti má ukázat, že tady je to místo, kde budu vždycky. No, výborně. A když to udělám, taky mám nějaký. To je vyloženě tady v těch, jakoby, vypadá jak minový pole tady ty místa. A v těch to je, jo. Všech mám půl. Zkus to ještě oběhnout a každou chvíli to zmáčkni a ono něco málo z toho dostaneš. Jo. Že bych nečekal, že tady v té jednom datadisku bude schopný to udělat tolik, ale je to super. Jenom musí být tak blázen. Když jsem se nebyl jistý, když předělali jakoby levelování, ale musím říct, že je to zábavný. Ale tady je hned ta první jeskyně kousek. Tady nám to svítí na minimapce taková zlatá kulička s kroužkem. Chceš tam dát pumy, nebo to musíme každý zvlášť zase? Jo, každý znáš asi. OK, do těch jeskyní asi nemusíme, a když tam je nějaký quest vnitř, tak asi chcem dovnitř. Tam je hromada zlata s questem. Se hromada zlata. Take the gold to shields. OK, máme to zlato vzít pak zpátky do té základny v podstatě, té vesničky. No a pak...
Ještě po nás chtějí, můžeme tady vlastně upíhat, ještě po nás chtějí sbírat ty části té lodi, zabít ještě jednoho toho mini obříka, ne toho mega obříka. Kolik tam máte? No toho velkýho asi dali, ale... Nevím, jestli to bude. Předpokládám, že ve dvou... Nevím, úplně zlikvidovali. Tady sbírat ty kotvy a ty různé části. Potřeba. Chcem zkusit toho velkýho. Jenom jako for fun. OK, tak tam. Že nás nikdy spolu takhle hezkýho nepadne, ale wow. Zkusíme. Se počítal. Okay. Tak. Jo, on dává tady ty velký rány. Jo, to je ta killshot, ne? No a je to, 2000 zkušeností, hezky. No a nic nemá, no, se dalo očekávat. Většinou to jsou musí být ty speciální mobové, tady nějaký bude další, ale... Ale tady ty velký nám toho moc nedávají, no. Že tady ty už když tak máme, ale tak prostě. Jo. Smart. Jo, tady už jsou zase peňázky. Co tomu říkám peníze, vůbec nevím, jak se přiznal. A už mám všechny. Jsou různě to mám popobíhat po té oblasti. Zrovna podívám tady někde dole, má být... Jo, tady je jeskyně, v té bude nějaká potvora. Tam je ale ošklivý velký krab. Kraš, který jsem... Okay. V té vodičce jsem viděl, v vodě se něco lesklo. Tady. Jenom 8. Ještě tak narazíme ještě na jedno. Myslím, že tam ještě nějaký jedno leziště za stůl. Leskus. Nebo se leskne vzadu. Když tak tady chceme, tady je taková jeskyně. Po levý straně, směrem dolů. A v ní je velký krab, který ho chceme zkusit zabít, protože to je jeden z těch minibosů. Z který by zase mohlo něco padnout. OK. Wow, ten dává rány. Krab, jsem nečekal, ale kraby občas jsou spíš dál nějaký decent damage. Já ti toho peta healnu, ale je skoro mrtvý. Evidentně to... Já nevím, kdy to udělali, ale z nějakého důvodu tankovací pěti začaly být strašně shitty. Já nevím, čeho barášní vítr to je. Třeba naučím, že máš jeden spell, tady předušuje jejich kouzla, když je krásný. To byla pohoda. A mám tu nějaký prsten. Taky. Ten si dám, no rozhodně si ho dám. Stamina Hist Mastery, no, jako dobře. Tak jo. Je tady tak nějaká část lodi. Se nám hodí. Bučo, ahoj. Patriku, nebylo by lepší ten Hammer of Wrath udělat keybind? Já už mám ten keybind docela plný. Já si nechávám keybind na... takový emergency věci. Takže já na něj rád klikám, je to takový docela zábavný, bych se přiznal. Asi chceme doleva tady, protože tam jsme ještě nebyli a tady bys mohla najít nějaký ještě další penízky a součástky.
Já už teda nevidím přesně, kde jsou ty penízky, to uvidíme podle těch cedulí. Je, tady je velký zase. Chybí ještě, ok, malej dokonce, ne? Teda pojďme ho nějak dostat. Tady na to se hodí, když dáš, když přivál sobě peta, tak natáhne mi toho velkýho, když možná ne, to zvládne. Když nechceš, aby, když třeba potřebuješ, aby ten pet tady přestal bojovat, tak tady mu dáš tady ten bílej ksichtík. To znamená, že tvůj pet je pasivní, to znamená, že okamžitě se začne vracet k tobě a nebude bojovat. To třeba slouží tomu, že když chceš, aby ta potvora nebojovala tady, ale chceš ji třeba přitáhnout někam bokem, tak prostě necháš tu potvoru jít s tím hajzlíkem k tobě a pak dáš zpátky třeba tady to defenziv vedle toho a ten pet na ní zase začne útočit. Takže když chceš manipulovat s těma potvorama, aby šli tam, kam potřebuješ. Chceš tedy vyhnout někomu velký. Když je tak soustředěná, že ani nevím jestli. Máš to tu? Ještě máme jednu tu jeskyni. Oh, 53. Gratuluju. Hele, tady na kopci... Ty jsi mi neřekl, že tu mám něco vracet. Ona se vrátila? Okay. Kde? Jsem tam pýtaně. No, já taky, to bylo tady penízky, já jsem čekal, až to splníš. Jo, ty peníze se vracely hned. No, ale ty se vracely hned u ní. A ona po nás chce, ještě musíme rozbombardovat jednu jeskyni, a to je tady za kopečkem. Jsi někde u mě? Vůbec nevidím. Jo, tam fakt nechceš. Já tě ale nevím, nevím. Jo, protože... My jsme se nedali do party. My vůbec nejsme. Ježíš, my nejsme v partě, proto my ty věci neděláme spolu některý. Já tady sedím jenom tak náhodou, prostě takhle. Je. Nebo vlastně nemám vlastně společného. Počkej, proč? The hell? Máš friend list? Máš friend list? Proč já nevidím? Já nemám kamarády. OK. Já mám pocit, že poslední dobou je to... Jsem si zapomněla říct, že jsme se spolu rozešli. Aha, to je zajímavý, ale mě furt těch friendech máš. Mám nebo nemám. Já to nevidím nikoho ze svých docela dost friendů. No tak už nejsme kamarádi. Jsme se na tebe všichni vykašlali. Počkej, je to nějaký zas bug, proč to je furt zabugovaný? Kam se mi podívat? Tady ta postavička, no, levý. To je postavička, jo. No, no, dej pravý na moje jméno. A dej invite. Prostřed. Jsi šéf party, večko. Skvělý. No. Takže teď už víme, kde seš, nemáte brý. Tak pojď za mnou do toho kráteru ještě, nebo do toho vyskýho řetiště, nebo jezera, nebo co to je. Vyložím přímo za mnou, já jsem tady. Hned u tebe. Napravo. Tady? Napravo? Dobrý. Jo, počkej, já zase na sebe dám ten. Já chybí. Dobrý. Velký. Dobrý. Jak se to stalo, že nemám kamarády, ty? Prostě ti nikdo nemá ráda, tak nechci. To jsou věci. Odebrali se mě úplně všichni do jednoho lidi, co nebyli rok. Po víc let online, si řekli, kašlu na to, já potřeba odeberu. Ano. Už máš pozbíraný ty části lodí? Myslím si, že jo. A tak já už taky jdu. Anchors away too much. Jo, oba dva to máme. No a teď on tady, hele, když přejdeme tady ten kopeček. Máme to oba, já to vidím na TT. Na tom questu je vidět, kdo z nás to má hotový. A tady jo, tady za tím kopečkem je další jeskyně, tu blownem a máme to hotový, všechno. Přesně, Grobanixi, přesně. Tam už nám to ale žádný úkol nic neukazuje. Takže dovnitř asi nemusíme. Ale je tam něco, ty jo. Ale tam dovnitř něco pak je. Já vím, to čeká. A teď já boju s ním utečat. A je to. V první řadě odevzdáme quest u té naší Moxie. Dobrý. A uvnitř něco je, nějaký room, tyjo, který ztratí... Nějaký kostlech, first mate... Korkot.
to nějaká rarka, ne? To je prostě... Ani nevypadá, že nechlest, jo. Nějaký prokletej pirát. Můj vůbec mám room. Moje piráti rádi prý, když mi jde prvný. Co tam dělal za to? Víš teď? Peníze? A co ten room tady? Kde svítí jedna z těch těch, i přesto, že tam nemáme quest? Long Forgotten Rum. Tak to je obyčejný rare alkohol. Long Forgotten Rum. Age has not made this better. Ty ho bereš hodně? Se dá vzít víc? Aha, ne, ne, ne. Taky mi to ukazuje. Já se tak ukazuje, že... Jo, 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 nějaký, taky, taky lehce. Neříkám buglí, ale trošku. Tak jo, no. Tak jdem ven. Jdeme zpátky do té osady. Tak to je zajímavé. Tak se na to můžeme připít starým rumem. By každý chtěl. Přímo k té osadě před náma. Podél toho vraku. Tam běreš? Je, hele, ona je na podnikovi. Kdo je na podnikovi? Ty nevidíš tu moji? Jo, aha, to nevidíš, protože já jsem na mountu a ty nejseš. Podívej se ke mně. Jo, jo. Jo, vidíš, vidíš to. Podnikovi, to je docela regulární kůň teda. Podcenil trochu. No tak. Jsou šutry, to se snaží. No, trošku. Je, nechte nás bejt. Tak. Tak, tak. Ještě vlevo byl jeden quest. Nejdřív ho neznáme tady. Co on to, když mu dáme treasure? Kam? A, jo, nic. Tak, ještě tamhle u tý... Tamhle. No, moderní internetová doba. Dva se přestanou kamarádi, tam jeden o tom neví. Já o tom vím, že jsem se přestala. Ty jsi aktivně se mnou přestala kamarádi. A co ten zbytek? Ten jsi navedla, nebo? Jsem jim řekla, že se s tebou nemá cenu kamarád. To je o tebe tak hezký. Je, tak už jsem našel. Ale ty jo, pláštík, který není zelený. Máš který je taky? Horší než můj. Tak to jo. Jo, je horší, no. Je, no. Tak nevím, tak já si vezmu... Já si vezmu asi ten štít. No nic, ale... Vzala jsi ten pláštík? My totiž můžeme udělat já jednu jsem věc. Já neměla výběr, podle mě. Jo, aha, ty nemáš výběr, já jsem dostal výběr. Ale víš co? Já totiž vím, co s tím udělám. Ne, my můžeme zajít do města, kde je člověk, který mu dáš pár zlaťáků a on ti přemění vizuál toho tvýho hnusného pláště na ten hezký, co jsi právě dostala. To lze. Pokud je to opravdu trápí. Je trápí. Já mám třeba taky asi hnědej ten nový. Že... Ladí k tomu víc, než to, co jsme našli, no. A ty máš lepší, že jsi to oblík? No, já jsem se neoblík. Jo, vlastně mám, protože mě to přeměnilo, ono se občas stane, že se ti přemění na lepší kvalitu, jako tobě se přeměnila ta jedna věc na fialovou, tak mi se ta zelená přeměnila na modrou. Kvalita je, no to se tobě se to nestalo, mě se to stalo. Co mi ta červená? Cannot change equip status while in combat. Jsi v kombatu, no? S tebou. Ne, to by asi to. Já jsem tím, s tebou ve věčném kombatu. Věčný kombat, jo, to bychom nevydrželi. Už mnoho let. Co to kecáš? No, ale tady nějaká Gretl. Já nemám nárok bych s tebou ať. Gretl chce, abychom zachránili ty. Pak nejsem s tebou v kompatu. Želvičky. Prskavky. Zachráníme želvičky. Jo. Dobrá. Jo, tady by něco rozesat různě. Dobře. Když to nejsou koláčky, zachráníme. Tady se máme pokecat s tou Moxí. Hej! Takže asi what's the plan? Be seeing you. A
máme pokecat tady s tou, tady s tím Maoka z Tortolan Seekers. I've seen things that would scare you shellish. Našel nějakou krabici bahně. Box is mine, you know, the human. Mudworm steal my button patient. You find me some mudworm meat and I'll trade you for this box. Já mám furt ten otazník tady ten. No to odezdáme, tichon. Protože my se slíbili, že pokecáme. Já čtu, co po nás chce vlastně, on chce nějaký mudworm meat. Not everything in the ocean is as good. Že seženeme mudworm meat. Very well then. Get mudworm meat for my... OK, já jsem to nemusel číst, teda dobře. Dostaneme jeho krabici. Bednu teda na krabici. Dobře. Takže. Horrible, jo. Takže tady v té fázi budeme zachraňovat želvičky a mlátit červíky. To zní akčně. On s náma chodí ten robůtek, OK. Předpokládám, že ty červy jsou v těch místech, kde... Tak já počkám, jestli Míša nalévá to, aspoň se napiju kávy. Nesledoval si Staraka, ten to hodně říká. Teď nevím co to je, asi zpátky Bardwell, co jsi to psal, to jsem nějak si všiml až teď toho komentáře, sorry. Ty jsi říkal, že něco říkáš a nevíš proč, to byly ty peňázky, ne? Jo, aha. Ne, já na Staraka, viděl jsem párkrát něco, protože mi přišel fajn, ale nemám to určitě od něj. My jsme to říkali už jsi dávno, když jsme hráli deskovky, já nevím, kdy jsme to pochytili. Peňázky. Ještě se segrama, ale tak jo, se skočíme tady. Ale tady ty želvičky máme asi nějak zachraňovat, tady co svítí malý, tak já zkusím jednu vzít. Dobrý. Máme jich si sbírat 6 celkem. A zároveň máme zabíjet... Jo, aha, tak stáhni z kůže, dobře. A já budu mezi tím zachraňovat ty malý. Jo, aha, ono se na nás vrhne, když začneme sbírat ty malý, rozumím. Dává to celý smysl. Má vůbec pořínek, on želvy mají dobrý armor. To bývalo v klasiku, že by měli neskutečný armor, když člověk chtěl se do nich prorvat, to bylo s klasickým damagem, to bylo nemožné skoro. Tak, tady co? Jo, tady jsou další malí a tam je nějaký velký hnusný Mudborough Guardian. Dobrý. Když tam není želva, tak ho nechrání. Co, mám zabít toho velkého červa, nebo? Nepočítej, to je questovej, to nechcem zabít teďko. Ten Mudborough Guardian na quest toho teďko zabít nechcem. Ale o kousek dál mi ukazuje hvězdičku, když na mapě hvězdičku, to je zase nějaký. Hele, to je tam nějaký ten Pinkushon. Šiši tady. Tady ten krapoustevník. Pinkushon. OK. Když já už vůbec nečeká ani vteřinu. Jak má tu rybu napíchlo na tom? Myslím, že dá bacha, aby tě nezabil teta, ale snad dobrý. Ty z nich mají docela zákeřní schopnosti. Ne. Nevím, já jsem měl jsem správnou schopnost upřímně. Ola, pleti poté, ola, jak je tal? Vyběn? Fajn kladem, potrzpět, jestli něco udělá, ale to zase nevěří. A je to. A za mě nic. Jo, ty jsi tam něco měla. Jako jedi to k prdu. Jedi to k prdu, ale je to cool. Můžeš to prodat někde. Za těžký peníz. Dobře, ale my tady máme toho červa velkýho, ne? Tady máme dál sbírat tady do prostředí. Co to vůbec je to? Jo, želvička. Řekněme toho vysokého jezera. Měli jsme ještě to maso čelí nějak vysvět. Což předpokládám, že dobře, tady se něco děje pod zemí, já na to naběhnu. A nic. Jo, aha.
Jo, my musíme poslat toho robůtka, aby ho vyhrabal. Aha. Jo, to je menší verze toho. No tady toho musíme se sezbírat 8 mas pro toho želvíka. To ten dává. Je to, že mi dává takový rány. To je neskutečně, že tady normální mobové likvidujou. Bojuješ taky na úsidě? Kde seš? No jako dostávám do držky docela. Jsem šikovná, šikovná seš, no já jsem tady mám zařval teda. S obyčejným mobem. Tady jsi? Jo. Říkal, ne, to byl malej. Tam jsme velký nemáme bojovat. Přesně nerozumím úplně armoru, jak tady funguje, protože tohle byl Brutus. Já vím, že oni tady ti... občas korodujou armor nějak, to bylo ve Votluku takhle. No výborně, takže můžeme už jenom, když uvidíme takový to místo pod... Ty velký tady byl mrtvý, tak jsme vypíjeli. Jo, jo, jakmile vidíme takový ten, já nevím, prach, no. Vířivej, tak na to použijeme quest item, můžeš to zkusit, takový ovladač to je. Tady v tom druhém. No, takový ovladač, já radši počkám u tebe. No, no ten ovladač, klikni na něj a pak umístí ho na to a tam pošleš toho robota. A on ho vyhrabe jakoby. Jo. Jdeme do něj radši ve dvou, protože super nelíbím se stavit vůbec. Určuji nebo obyčejního. Ok, no takhle je to posledně rychlejší. Já pošlu sem jednoho. A zapomeň si mi brát to maso. Chceš to zkusit? Už je tady. Už je tady. Přes práci už si zkoušel, jestli máš vloženou poslovnou dar. Ano, mám. Mám ji vloženou. Vím o tom. Samozřejmě nevím, jak to je s tím s těma hodně starýma savema, ale tu, co jsme rád neposledli, tak to vím, že mám vloženou. Ten tvoj, taky ten tvůj pětík dostával, počuní. Kolik ještě toho masa potřebujeme? Ještě 4. Okej. Okay. Nebočkáme, jdem pryč, ne, zpátky musíme. Tam už to není. Musíme zpátky a prohrabat na pravý stejně, my jsme to nechávali bejt. Se nás nevšim ještě. Měli bejt, tam. Co? Ještě tady nějaký budou, proč ne? Jo? Jo. Tak do toho. Mám tady umíráme, rozmíráme. Krása. Tak. Další. Takže myslím, že jsem špatně udělaný to. Mám i pocit, že i ty dáváš docela brutální rány. Že já jsem naopak takový... Ty jsi jenom dopočtěj. Takový slaboušek trošku. Ty jsi tady pro zábavu lidem. Tady je další. Já jsem tady o to, abych si hledal. Jo, to já taky, Mati. A je Víša. Co? O, že já jsem ta postava, no. Nebylo. Nebylo by to ta nejhorší věc, ale bylo by to smutné. Poslední, chceš se dát? Počkám nějaký. Mohl schválně zkusit respektnout na tanka, aby se dostávalo větší ráno. Takže já zbytečně jsem takový jako mezi, tam elektrik hladě mě vždycky bavilo, ale... Nějak... No je to. Měli bychom všechny. Ještě jsme navíc kousek od základny. Když nepoběží na druhou stranu. A někdo tam byl, někdo tam prodává ovoce a zeleninu. O, dobře. Greetings, sir and/or ma'am.
Tak. This is Maoka and the other Tordolians of the Jeweled Coast. Stali jsme od něj bednu. No, dostaneme. To ještě quest. Abychom ho navštívili s jeho národem. A v batoušku bychom měli mít Maoka's box, ve který je Maoka's carving, a to je trinket. Je jim nějaký jejich vyřezávaný věci. Equip your spells and abilities have chance to grant something to primary stat. To si asi vezmu. Hodní se tam. Z té bedny. Bčko, jo, batoušku, máš Maoka's box, jedna si věcí, co ti tam přistává, a pravím to otevřeš. A v tom už jdeš mít něco. To je trinket takzvaný, tak něco jako přívěšek. A ten něco dělá, dělá ti nějakou vlastnost. Ne, to jsi udělal. Jo, splitla jsem ani pravím. Za co je chvipla? Za jiný, akorát nevíš, jestli za ten správný, ale to asi. Není to největší zlo. Se ho můžeme protřídit nějak. Lilianox, ahoj. Hele, před chvílí jsme začali, jde to fajn. Postupně tady. Náš cíl je dneska zkusit se dostat do Dragonflightu. Chci tohle nebo nechci? Ten prsten. No to je nějaký. Ne, nechce. Horší, ne? No, ten je lepší než ten. Tenhle je lepší. No. Ten jo, no, ten zelený je lepší. No, takhle to nechat, ten modrý si nech inventáře a prodej ho někde. Cože, Patrik hraje Vovko a ne Long Dark? Long Dark bude, nebojte. Co je tohle? S Míšou hraju Vovko, pak budu hrát Long Dark. Co je tohle? Jo, to je Polarm, to nechceš, to je na blízko zbraň. Když si dáš CTRL klik, CTRL levej klik, ne, já to nemůžu psat. CTRL a levej klik, tak ti to ukáže, jak to vypadá. Můžeš se otáčet s tou postavou, bys viděla, co to je. Aha. Víš, to je takováhle věc do ruky. To má určitý typ Huntera, to mýval, nevím, jestli to ještě furt funguje, že na blízko. Mal Hunter bojovat. Ale tady máme ještě furt o tý Moxie, tady přímo. Tady jak jsem já. Tak chci, abychom pomohli Earlovi. Kill that worm. Je to před tebou, já tam nemám vytěžit. Já to už to vzala? Aha, tak máme zabít, teď máme zabít toho velkýho červa. Takže zpátky a teď ještě na to máme quest. Já beru všechny ty. Jo, dobře. Všechny, co vidím. To není úplně nutně smart, ale dobře. Občas to může být někam do hajzlu a zabe... Já nevím, co smart. Dobře, v pohodě. Do něj. On totiž sežral Earla, takže máme zachránit Earla. Bylo by to fajn, no, abych tady neumíral. Klikni znova na toho monta. Trošku, ale žil jsem, že ho dám to dál docela to, má docela takovej kořík. Já se pak asi předělám do tanka. Když nevím, no, jako. Takový versatelný ten retry, ale on pocit, že dostává. Nedává ani tak velký damage, dostává starší ránu. Já bych byl přesnější se štítem a s protektivníma abilitama. Ok, sice to úplně dostává, ale myslím, že ho stihneme zabít předtím už. Co to znamená? No trošku healuje, tam je vyserejt na zemi. Dobrý. Tak jo. Done. Asi jo. Oni nedostali do držičky, ano přesně. Snad jsme nedostali, no. Pohazuješ hlavu, jak s tobou hází ten strom, nebo? Ty vole, běžím, ne? No jasný. To není tak jednoduchý, jako. Prásk. Vita with Nedley and Moxie near the caves. Very well then. Okay, ale máme tady ještě dostat nějaký úkol, tady ještě v tom městečku. Takovým tom, tady, jo, tady, my jsme pozběrali ty želvy totiž. Kde u tý... Gertie. Na druhý straně máme taky něco tady. Jo, to je podle mě pokračování toho, co jsme dostali teď. Splněno. Si můžeme jet Cave Commotion, to je tady přímo před náma. Se tady ta lokace je pěkná, asi.
Já už mi připadá každá poslední hra pěkná, ale tady to je docela pěkný. Tak, collect 12 Irontide coin bags, takže máme pozbírat jejich jejich měšce peněz, takže máme zabíjet ty nepřáty piráty, eliminate Galico McGee, což je nějaký jejich kapitán. A destroy 6 pirate rums, takže to máme zničit 6 ukrytů jejich rumu. Dostali jsme schopnost do prostředka, inflicts fire damage and stuns enemies. Když budeme házet, tak budeme omračovat nepřátel, akorát má docela dlouhý cooldown, tak bychom to se neměli používat. Jo, aha, 8 sekund, nějak hrozný. Hele, tady mi šel v tom kopci rovnou jsem nějaký. Ale jak to je, myslím. Prostě jde jenom zabíjet. Mě nebudou moc, moc se mě váhat. Co tady co je? Okay. My jsme nabrali toho ptáka asi. OK. Mají něco tady v tom doupěti. Jo, mají tam něco. Je to měšce. Jo, oni mají u sebe ty, měšce, takže to nemá 100% šanci na prvn. My si musíme zabít. Odpolne jsem byl každý. Jsem máš to, ještě nebyl. Tak. Tady máme tady ty coinbagy, asi musíme každý vybírat zvlášť zase. Takový ty měšce na zemi, co svítějí. Myslím, že asi jo. A když ho seberu, tak nic neukáže. Takže každý musíme se sbírat 12. Prosím? Nemůžu ho sebrat, ten samý. Nemůžeš? Ne, smizel mi. Jo, aha, tak tady je, no, tak takový dobrý. Tak ho prostě musíme, zase nějaký chlastů. Počkej, ten druhý jsi vzal? Jo. Zvláštní jeden z nich mi zmizel, a druhý ne. Může být. Vyložený ten jeden, jo, nevyřešený. Já jsem zase dostal ten... Zase dal zase ten buff, kdy mlátím strašně rychle a dostávám velký rány. Když se hodí pro člověka, se zasežuje na velký rány. A docela to funguje. Trošku jsem na tebe natáhla moc. No, my zatím ještě ne, ale... Co pojďme? Tak. Oni občas padnou z nich a občas jsou tady na zemi. Měli bychom ještě něčit nějakých staši z rumu, ale tady mysli budou označený ty jejich rumový zásoby. Takže prostě to jsou sudy rumu. To další level, jo, ty jedeš. 54. Dobrý. Já vím, že chceš dráčky. Je to vidět. Jo, to je že to, když si člověk napije toho bafovacího nápoje, měl zrychlený útoky, tak to je strašný masakr. Ha? Počkat, něco mi padlo? Jo, to je pro mě, to je škoda. Padl mi plášť totiž. Sice je zelený, ale je delší. A je horší, tak ničem. Těch měšců mám 9, ale zatím jsem neviděl nikde ty Stashes of Rum, ty jo tady. Že tady je nějakých pár sudů, není to jsem vzala nějaký ty peníze. Není to jo, to je dobře. Ty musíme sbírat, no. Ten Irontide coinback. No nevím, pryč, to byla malá jeskyně jenom. Kdeže mají ty? Jo, oni mají ty zásobičky rumu asi jinde totiž. Ale Míšo, tady, když se napiješ tady té flašky, jestli vidíš. Pravím. A to si vem. Ale tam svítí ta flaška. Jo, teď 3 minuty budeš dávat o 50% rychlejší útoky, budeš moct strašně rychle střílet.
ale bacha, budou do tebe dávat o polovinu větší damage v ostatní. Nicméně my chceme tady tím směrem. Stavím, že tamhle a je. Paladin svítí, když se mu to rozjede. Ale tím směrem jsou ty 106, proč se tam je ten Iron Tide Crusher? Oh. Toho asi zabije, toho obra asi nechcem úplně. To je elitka jako jedni z těch obrů, který jako nic nedává. Můžu ho zkusit, ale bojím se, že teď s tím buff, já už ten buff nemám. Jako můžu ho zkusit. My jsme nějaký sudy před námi. No jo, tak zabijem toho Crushera. Třeba z něj něco bude spíš ne, ale nějaký zkušenosti a tak. Nemá zase tak moc životů, takže... No, mohli docela rychle smudat. Jinu ve dvou se to lépe tá. A je to? O. Oh. Měl aspoň ty, aspoň ten můj měl ten měšec, takže. Aspoň něco, hele. Já tady už ty sudy máme ničit, no. Takže hele, já tam hodím takhle, nebo chceš tam hodit? Já tam hodím. No a 6 jich máme zničit, jo. Dáváš. Brutus. Máme vlastně 6 sudů máme zničit těma granátama. Takže tou abilitou uprostřed, když uvidíš sudy, tak na to klikneš levým. Nasměruješ kam to hodit. Ten třeba před náma. Nice, z 6. No a takhle ještě 4. A tady po levý straně, hele, pojďme to stáčit trošku doleva. Protože tam je pak nějaký ten jejich kapitán, který máme sejmout na quest. Tady je jeden, ale tady zničím. Proč já tak strašně? Pohodě. Tak. Budeš mi tu čest zničit ty sudy? Já zničím nějaký tamhle v dálce. Hop. A zbývají nám ještě jedny tady před náma. A tamhle už je ten kapitán, co máme zabít, takže nám to krásně vyšlo. Je to ještě není on, ale tamhle stojí ty auto velký vagou. Kapitán Maggie. Já už můžu odevzdat nějaký quest Team Oxy. Tedrušku, nazdar. Tak. Natáhnu kapitána. Tak, pojď ty. Kráčisko. Já docela soudní rány těm petům. Já nevím, kdyby to přišlo s jakým datadiskem, ale jsem byl strašně zvyklý, že když jsem měl jako medvěda jako tankovacího peta, tak to stalo strašně moc. Jako z nějakého důvodu. Nahojilo. Z nějakého důvodu i ty tankovací peti, co? By to asi se zaseklo z nějakého důvodu. Možná budeš mít disconnect. Nějaký lag. Chvilku počkej. Nic nemačkej, protože to je zaseklý. To znamená, že máš ten lag a... Dobrý? Dobrý, tak odezdáme druhý quest Team Oxy, co je s náma. Je jasno. Hele, a tady nějaký to, tady nějaký křičník na vagónu.
právě hlídají opičky teda. Já jsem rád, že jenom použil alternativní ten, tyjo, chat comment. Tak a tady, počkat, tady jich bude víc. Nebo ne, počkat, ne, ne. Když ty opice necháme spát, ta by nám neměla nic udělat. Get 3 treasure hunters to help you. Vzala si ten quest z té truhle? No. Jo, určitě, tak pojď, pojď. Pojď ke mně, tak neprobudíme ty opět zapisnící. Oni chtějí, abychom sehnali další lovce pokladů, aby nám pomohli to říct. A ty lovci pokladů jsou tady různě rozmístěný. Zkusíme, tady je první, tamhle je takový týpek na koni. A uvidíme, co takhle. Musím ten damage tady docela solidní. Battle Master Jojo. Akorát na toho nemáme quest, ale... No, už jde na to, to je. A když dostaneme náhodou quest na Battle Master Jojo, tak víme, že je tady. Škoda, že má docela hodně APček, takže... A nevadí. Terezo, ahoj. Tak. Bum prázd, ten barlama. Co ten tvůj, jo? Jo, ale můj prolež je docela v pohodě. No dobrý, ten talent tady mi jednou za čas propne, že... Mám takovou velkou obnovitu za darmo, takže... Já bych za sebou. Zároveň to nesmysl na zemi healuje. No tady, když se pokecáme tady s tím Big Find Beller, tak mu řekneme, že potřebujeme jeho pomoc. Ahoj. OK, no a potřebujeme dvě ještě takhle, pokecat s nima. Jsme v kombatu? Proč? Ježiš, on běhá se mnou. Jo. Jo, to je tamhle ten další na koni, co tam... Jsi říkal, co tam dělá takhle? Jo, tak kopal, do něčeho tam dostal, no, to je divné. Tady tam stál. A je. Papouch. Defenzivní papouch. Je moc silný. Jo, ono to platí pro nás oba, takže... Jo, a počkej, ještě tam jeden přímo před náma. Nebo tím směrem. Takový to je kroužek. Je to takový ten velký kámen, co vypadá jak houba. U něj. To nás běží hrozně moc. Jo. Tamhle vody, ne, vody, ve vodě. Bojuješ? OK. Jo, ty červený jsou špatný. Tak. Ježi, další. Všechno nám to nevadí, nám prostě cokoliv co zabijem, tak to máme zkušenosti, jo. To občas trošku zdržujeme. Čo, vypetík? Every hand helps. Cože? We will reclaim what's ours. Tak jo, a teď máme jít zpátky. Já nechce, aby nás bylo ještě víc. Ne, teď jdeme zpátky k tomu vagonu. Už jsme tady velká vlupa, že já už vůbec nevím, s kým běžím. Jako seriálně s těma dvouma petama, nás běží 7 jako. A my je máme vzít, bacha, on se nám tam respawnul, ten kapitán. To jich běží 5, ale mě k tomu běží 2 medvědi, že? Jo. To chcem obejít. Já už mám pocit, že nemůžu jen tak nenápadně někde proběhnout, teď mi naboural pet do toho, do zdi, teda do pšu. Že když nebudeme, když opatrně klikneme na tady ten poklad. Máme ho? Jo. Asi dobrý. Tak jdem zpátky, podle mě. Jo, jdem zpátky. Já můžu, ale už nasednu konečně na motor. Nejde nebo? Pravým klikáš? Jo, aha, to je zvláštní.
Tak víš co udělej? Zmáčkni, aha, tak nic. Když jsi v kombatu, tak zmáčkni ten svůj předstírání smrti. To tě dostane z kombatu. Zmáčkni to předstírání smrti. No to nejde, protože jsi v kombatu. Musíš zmáčknout tu labečku, tak. Pohni se. Neměla bys být v kombatu. A na sko... A... Máš na co ještě? Si říkám, že tady nehodí. Tady máme... Máme celou... celý regiment nám tady veze poklad teďko. To je masakr. Dobrý. To ještě trošku stráže, no. Trošku, no. Je... Ahoj, mami. Mami? Čo, jo, tady já. Tereza Harmonika. Ano, Tereza. Au. Je, to jsou lidi, ale já nejsem a chlebíček si dá chlebíček. Chlebíček, nám to je. Vůko. Pojedeme na Moravu na chlebíček. Na Moravu na chlebíček, myslím, že Flav má dobrý chlebíček. Až mu povezeme zpátky mikrofon, tak stane chlebíček. Nebo dostaneme chlebíček? Vyměníme mikrofon za chlebíček? Mohli bychom. Jakože ty vrátíš mikrofon a ještě k tomu chceš chlebíček. Ne, ještě k tomu chceš chlebíček. To je super. A ty říkáš, že chceš na chlebíček. To prosím vás, řekně teď. Žije svým životem. Trošku, no jako doslova. A takhle člověče, když to je zmenšený, ten širokouhlej, lehce širokouhlej objektiv, tak to vypadá docela dobře, ne? Já nevím, ty hry, lidi. Mám pocit, nebo jako co lidi, já to vidím takhle blbě na tom monitoru, ale přijde mi, že to je v pohodě. Že tam máme víc prostoru než na té webce. No, já se nemusím spát k tobě, ale... No. Jsem už jsem odevzdala úkol, nebo odevzdala vy? Ne, proč? My kam dojeli. Dojeli jsme k někomu, komu máme dát úkol. Pak si dáme dalšího a pak pojedeme asi vodům dál, takový tuším. Co jsem chtěla říct? Myslím, že tady to je... Háču. Ještě tudy. Tak. To bude asi pro... Tady prodáme nějaký věci. Odevzdáme úkol, prodáme věci a půjdeme buď za želvákama, anebo ještě dál. Tak, Leo. Máme splněný další kapitolu. Ty na něco dává ten. Jo, koukám. Ale jsme daleko. Tiny coin purse. Aha, to dostaneme odměnu. To je rovnou odměna. Hm? A dostali jsme tiny coin purse do baťušku. A tam, teď když pravím otevřeš, tak tam budou asi peníze, jo. Tak kde to mám najít? Ale tady mám něco, co? Kliká to většinou, to co je nový. Takže tiny coin purse, takovej... No, jakmile ho zdaříš otevřeš, tam už nevliká. Tam klikají ty nejnovější, nejnově získané věci. A dostali jsme kromě peněz nějaký psaní. Barbolé. But even don't have your share of the treasure yet, maybe next week. Hope this holds you over till then. Počkej, potřebuji to najít. To je hajzl. Jo. Čiž vypadá to jako mě šetno. No, musím najít uklidit inventář, pak trochu. Děláme inventory management. Ne, když na to nejdeš, bude to... Rightly to open. To je kamera. To nám teď úplně nepomůže, ale dobře. Já nevím, to máš hrozně pět. Tak tam, že by to bylo? Co je tady ten? Myslím, že s tebou udělala srtičko. Co je tady to? Srtičko s tebou a tady s tím pánem ošetřím. Dobře, no to je ten Leo. No, ukáž mi na ten, když jsi tam, vedle toho tu parcu. Pravo. To je pravý. Máš vodě jako dvou jednou, co dostala prachy? Co si nepamatuju. Jsem ti říkal, že jsem sbíral ty jeskyně prachy. Aha, to sebe. Aha. A ještě někde ale musím něco podobného. To je tiny coin purse. Tu ikonku nevidím, ona byla úplně výrazná extrémně. Co je tady to? Co či? No to je ono pravý.
Ty jde se pravím. No, hlavím to zabereš a dostáváme tam od něj dopis. A v tom dopise nám říká, jo, jako vy jste přivezli celý poklad, ale já ještě nemám tvůj podíl, doufám, že tady to zatím stačí, hajzl. Takže my jsme mu přivezli poklad a on nám dal jenom malinkatý podíl, no, klasika. Tak. Jak můžu zautočit na Lea? Asi nějak. Můžeš na něj být naštvaná, nebo na něj třeba plivat už nejde podle mě, takže... Já myslím, že to vyloženě zrušili, no. Já myslím, že vyloženě zrušili zpět a to zkusím. Jo, to už nefunguje. Takže... Nevím, be not angry. No, ale nějakýho tady obchodníka, ať na něj naházíme věci, co nepotřebujeme. Tady je docela dost. A vydáme se vodu dál. Jo, vlastně. Terence a Filip. Haribo. Terence a Filip? On jsou Terence a Filip? Filip, Haribo. Fakt? To je reference na South Park, ne? Terence a Filip byli ty Kanaděni, počkej, kde jsi našla? Filip, tady je hromada referencí, to ani nevím. Jestli mám už dát celou. Tohle Míša je ve hře krátce a našla referenci, kterou vás nikdy nenašel. Ještě mě dáme se stel. Ukáž. Fakt, že jo? Víš, mám selfiečko s ním. Ty vole. Takový máme typy. Tak to je dobrý. A kde najdu ty selfiečka, Pam? Ve screenshotový složce někde. Terence a Filip ohnivé prděle. Máte si tu kompilaci. To se šířilo ještě v době, kdy nebyly smartfony. Tě. Víte, znát, pamatujete si to období, kdy jsme si na svých telefonech posílali soubory? To se dělalo různě, to se třeba, jak byly ty infračervený senzory, tak se to dalo k sobě a přesto se posílal soubor. A nebo z toho nahráli z počítače. Přes Bluetooth. A pak jste to měli, přes Bluetooth taky, a pak jste to měli jako vyzváněcí tón. Zase si spousta lidí tady nebo. Ale zase spousta by mohla, nejsme zase tak učí, ne? Jsme úplně brutální. Nejsme. Jo, úplně strašně potřebné. Infraporty, že jo, infraporty měli už ty, už měli ty Nokia, co nebyly 3036. Něco vzala tady, já nevím co. Se jmenovali Persa, už ne. Co jsi vzala? Tady jsem něco vzala. A co to bylo, jakože něco, nebo quest, nebo? Ne, něco. Tady jsi něco vzala, kde? Tady něco bylo. Tady jo. Něco vzala, nebo to nějaký buff, nebo něco? Máš tam nějaký buff? Nahoře. 10 minut, tam něco trvá, úplně nahoře. Reinforced height, damage taken reduced by 10%. Oh, tak asi máš redukovaný damage o 10%, jako na tobe, dobrý. Občas je dobrý myslet na to, že jenom si co bereš. A může mi něco z toho ubližovat? Já si beru všechno, co potkám. Proč ne? A všechny vykřičníky a všechny ty... Hele. Otazníky. Blížíme se do jedný... To je tady to údolí, je fakt obrovský, co? Ten mazec, kolik je tady možností a questů? Otázka je, jestli jít do té pevnosti, kde jsou dva questy, anebo za želvíkama, kde je jeden. A někdy se posílal týden, tyma, některé věci fakt trvaly dlouho. Jo, no. Kam to bude, Míšo? Fort Dalin, anebo želvíci? Tady někdo říká, že ti spíš nechá ten mikrofon, než by dělal chlebíček. Ne, my mu přivezem chlebíček, což mi připomíná, že jo. Jsem chtěla dát těšeníčku pro Míšu. Jak se pak vyřešíme večer? Co něco objednáme, nebo si něco udělal? My si nic neobjednáváme už. My jsme ve zdravém režimu a zdravý režim není kompatibilní s objednáváním jídla. Jo, dobře. Máme hromadu zeleniny, hromadu rejže. Máme ta lososa. Technologie suši rejže. Seřinku, já nemohu si něco poslal. Znám pro sebe. Ale tak se tady koupíte do telefonu, jsou ty streameři učí. Jsem. To přijde na stream a koukáte do telefonu. Ale dět. Kam jdem? Já vidím, jo, já nemůžu nikam jít. Já nemám svý z té blbosti, jak se z té blbosti nejrychlejší? No buď znovu klikneš na, to, na toho mounta. Jo, tady jsi? No tady máš takovýhle ten poskakovák červený. Tak, takže kam to je, Míšo, želvy anebo Fort Dalin? Nevím, vidím diamanty. Okej, okay, jedeš želvám, dobře, tak jdeme želvám.
Ten strom je vidět na 100 hodů, to je dobrý. Vlastně, když tam někde, když jsou v dálce stromy a jeden z nich běží, tak víte, že to je míča. A to je hrozná škoda, mně se strašně líbila funkce, co byla v... To je vykřičníčky. Jo. Otázničky. Jak se to jmenovalo? Warlords of Draenor, kdy jste měli item, který vás proměnil ve strom a dostal vás z kombatu. A já jsem si takhle strašně užil srandy v PvPčku, když mě někdo přepad. A já jako Night Elf Hunter jsem měl tři možnosti, jak s těma lidma vyjebávat. Protože já jsem nebyl agresivní, když oni byli, tak jsem měl to, co má Míša, to ten Feign Dead, takže jsem se tvářil jako mrtvej, že jo. OK, jedna věc, ale to řada z nich znala. Pak jsem měl Shadow Mail, to znamená, že jsem se na chvilku zneviditelný, že jo, a to taky mnozí z nich znali. Ale občas jsem udělal to, že jsem jako odskočil za roh, dal jsem Feign Dead, aby mě ztratili z targetu a stal jsem se stromem. A byla prdel sledovat, jak ty hordiáci se zaběhli za ten roh a jenom... Ty tady před chvíli byl. To byla strašná sranda. Škoda, že to není nejde znova na jiných regionech. Máme jich mít 8. Je počkej, ty už děláš questy, já tady povídám věci a... A ty můžeš povídat. Ach jo. Clean oil, 8 oil sand billy pipers. Čistit okay. Zvířátka, sbírat svitky. Eliminate adventure co? Ježišmarja, tady zase máte goblini tady. Goblini tady těžej ropu. Jedu za tebou, či tady se něco měli dělat, co tady má. Máme čistit ptáčky, hele. Já tady vyčistím, očistím ptáčka. Že bys mi šel pomoct. Ale jak jako můžu, no. Dostáváš počuně, nebo jak to je s tebou? To docela zvládáš, člověče. Tady, očistí si ptáčka tady, očistí lazo? Jak? To nevidíš žádnýho, co očistilo? Já už mám dva nebo tři ptáčky. Jo, aha, to je dobrý. Takže napřed, no. Tady vidíte, že mám kompatibilní sídle. A je často s různýma formama dovozový výjimka. My jdeme s Míšou teďko na takovej trošku tvrdší režim od začátku roku, takže prakticky každý den cvičíme a snažíme se jíst co nejvíc rozumně. Tam točíš, dobře. Ty tím dáváš dobrý rány, hele. Kde pak máme nějaký... Jo, tam vlastně nějaký... Au. Oh shit, aha, bacha, hele, on je jeden z nich. Ty vole. Au. On jeden z nich rozmetává ropu a druhý pak zapálí, to je docela cool, ale... Bolí to. Takže nestává v tom ještě. Ty zvládáš v pohodě a... Dostává do tlamy. Protože já dostávám taky brutálně do tlamy. Oni, ale oni nám dávají. Peta. No, protože oni jdou pořád po ně, víš. A. Ne, či mám devil your hands, shit. To tady děláš? Umírám, v pohodě. A to já taky umřu za chvíli. Ne, ty jsi v pohodě, já jsem v pohodě. Já vůbec ne... Jako na jednu stranu uznám, že je to zábavnější, když to je těžký. Ale... Občas je to fakt něco teda. Já jsem jak papír občas. Díky bohu za toho tvýho peta, protože podívej se na to, tyjo. Mě jsem to tetí. Fakt? No tak... To třeba hlídat, no. Mají tuhý kořínek, takže to podáce. Wow. Neskuteční rány dávají. Shit. OK. Flemen Werfer, jo. Je to tak. Ty vole. To bylo co akční tohle. Nejlepší je, že umřel jsem zatím jednou a bylo to, když jsem Martin poslal raid, tyjo.
Jo, máš jo? Dobrý. Co dělá tady v té jeskyni, totiž něco je. Jo, nějaký svitky máme sbírat, říkali vlastně. Ty nevím, jestli jsou pro každýho, nebo... Nejsou, ok. A v té jeskyni je svitek, který potřebuješ. Jsi bláho. Dobře. Tak já tady natáhnu ještě jednoho Oilera, protože máme zabít dva tady ty velký. Já ho sem přitáhnu, aby jsme nenatáhli ty ostatní. A zabijeme ho samotnýho, protože ty mají docela dlouhý kořín. Už chápu, proč máme zabít jenom dva. Jo, tam nasprve, o, tahle ropu a pak to zapálí, sleduj. Ok, jo, on k sobě nemá ty zapalovače. To nedělá, to je voda. Je zajímavé, jestli to třeba interaguje s Fire Mage, nebo něco takového. Tak, ty dva máme. Super, dal... Ty chci také zabíjet? Asi jo, co? Máme zabíjet Firestartery. Takže když je u sebe Oiler a Firestarter, tak bacha na něj. Ale tady ty Fire... tady toho Firestartera to zabijeme doba. Je horší, když jsou u sebe. To je zvlášť, to nejde. Už se mi líbí jako mechanika už. Au. Ježíš, reporter mě dezorientoval bleskem. OK. I'm sold. Dobře. To je nice. Nebohé ptačátko. Ještě tři ptačátka. Že já točím strašně málo, no. Já nevím proč upřímně. Nevyznal se v Paladinu dost na to, abych věděl, v čem může být problém. Možná mám třeba hodně starou zbraň, ale to je foce z Boralesu, jako. Čiže bacha, tam je dosa Firestarter nad náma. Mhm, tak nic. Ty Firestarter ale chceme ještě, že jo. Takže mám zabít ještě tři. A... To se mi neukazuje, to máš. To tam. Jo. Ty máš ty taky, no. Ale tady jdou tady bacha, tady jsou zase, tady je Firestarter s tím velkým, to bude docela hnus. Ideálně chceme samotného Firestarter, ale tak si uděláme. Tak jo, tak jdeme do potom Firestarteru malým, jo. Nejdřív. To se dá udělat, ok. Protože on tam pak napleve ten side-ride a začne tady explodovat se. Všechno tady hoří. Dobrý. Je po něm a já se jdu, já jdu bokem se healnout. Dobrý, do něj. Voda. Zvládli jsme to v pohodě. Začátko. Ty znečišťují prostředí. Typně, jak jsi špinavý, že jo? Jo. Tamhle to jo. Tady taky máme něco udělat, co tady je ještě dál? To jsou ty svitky další. Ukázal jsi mi, jak čistíš kačátko? Ukážu nějaký detail klidně, protože tady jsou tři, já nevím, jestli chcem natáhnout ty tři tady. Ah, asi jo, viď. Vlastně. Já nevím, ale... Můžeme si nějaká abilita, kterou ne, jako aktivně nevyužiju. Au. Reporter měl zase svým bleskem. Dobrý. Tak já jim ukážu tu blízká, či jsem... Nějaký jeřáb nebo co to je. Tak. Dobrý. A tady o kousek dál máme ještě jeden... Tudy. Svitek. Pak je tady nějaká... Tady je tyho narváno věcma. Wow. Přijde strašně málo točíš. Tady je obřisko. To je dobře, tady jo. No točíš znamená jako damage, víš. Točit damage, jakoby. Míšel, kam jsi šla? Na druhou stranu? Ty já jsem se malé vrhnul na elitku tady.
Pozornou zpátky v tom místě, kde jsme... To je nějaká kytička, to nemůžu. Ne, to je pro herbalisty. A proč mi svítí? To svítí komukoliv, ale jenom jdu jí může sebrat. Pojď zpátky tady do toho průsmyku za mnou, prosím. Já jsem se rozhodla, že nevím. Tam je takový malý obřík, Seabreaker z kolo, co má obrovskou kotvu. A já si myslím, že bychom ho měli zabít. No já ho tam chci. Jo, tak, dobře. Počkej. Co? Tam si šer. To je do něj, jo? Uvidíme, co bude dělat. Wow. Co to je? Taký mega smash, ok. Odhazuje. Odhazuje. Ne, já jsem to. Dobře teď. Můžeme se vrhnout ještě krab. Zkusím. Ok, já se vrhnu toho krab. Taková zelená, doplní ti 30% životu instantně. To dřív Hunter nemýval, ale... Ale Hunter už se taky může jako healnout. Kdyby byla krize. Nevím, jestli jsem ti už umístil na ten hlavní taskbar, ale někde tam podle mě byla. To má docela tvojí kuří, ne? Kaťata jsem z něj dostal. Dobrý kaťata. Hodně dobrý kaťata. Dostala jsi taky nějaký? Jo, nedostala. Dostala. Aha. Horší než pán. Tak nic. A tady je nějaký další svitek. Jako 93, mám 140 na sebe. Jo, no tak to nechceš. Já vím. To je další bedna se svitkem, co máme sebrat. Bubinátko, pěkný podvečer. Dobrý den. Když to odhazení jsem mohl přerušovat, mi nedošlo. Jsem myslel, že to je to, co nejde přerušit. Nevadí. Jdeme kousek zpátky. Tam nám ještě chybí očistit jedno zvířátko a zabít jednoho reportéra. To je všechno? Jo, ještě pak jeden scroll. OK. To znamená, že... A tam za mnou jeden běží? To on? Ne, to je Firestarter. To chceme vlastně taky. Ten je poslední, co nám chybí teda. Ne, reportér. Super. A teď potřebujeme... Jednoho. Tady je jeden, doufám, že nebude. On chodí v té skupině. Ježiš, mě se s nimi nechce bojovat úplně. Tady to myslíš, že ho očistíme předtím, než to než je natáhneme? Jak se daří, Patrik? To jo, očistil jsem ho. Když je hodně daleko od nich, tak se podaří ho je nenatáhnout, ty tři tam. Než se vrátí třeba. Tak zase, tak ho zpravduje ještě jedný, co? A jeden na té skále, to. No, tak pojďme zpátky. Já nasednu na to. Jak se daří Bublinátko? Daří se asi teďkon fajn. Bych řekl. Už a běží, tak jo. Asi fajn, co má dneska. Tady jsou zase další. Nějakým obědem. On se dá pak sehnat někde, že mu tvoji majitě můžou běhat po vodě, ale to bychom museli do Pandaria, jestli se neměl. Ale tady je rovnou i vesnička, můžeme si rovnou aktivovat lítáčka. A odezdat nějaký úkoly. Když už tady jsme, že jo. Lítáček aktivovat.
Dostal ještě lepší ty? Ten back? Aha, co lepší? Notefall, jo, si nechám. Protože se neprodával spoustu věcí, ty. Ještě tohle prodám a ještě si měním back teda. Že ten je dokonce i stylovější. A odevzdáme úkoly. Už to odevzdala? To je nějaký back, ten je horší, tady ty vrsty jsou lepší. Čili se ale jsou polite these days. OK. Ještě tady někdo, jo tady, jsou na všim. Toky. Learn how to guide loh. To si dostal ten quest? Jo, jsi dostal nějaký quest, od kterého koukám. Máme každý zvlášť teda. Protože to jsou některé questy jsou specifický, tady to jak ti říká, že jo? Speak with Toki, ty máme pokecat s Toki, to je ten quest, ne? First, a simple challenge. Jak to vidíš, Míšo, dostane se tam dneska, nebo je toho moc? Nevím, je toho dost, ale... Je toho dost, no. Trošku, no, to je každým samozřejmě dalším levelem to chvilku trvá. Už 54, no. To nevadí. Speak with Toki, ok, já s ním pokecám, smluvíme, co máme dělat. Oh. Oh. Hele, to nějaká minihra. Kde jsi to zjistil? Tady pokecej zase s ním a on ti udělá tohle. Není červika, trojka, mám ho dostat do cíle, jo? Aha. Ne, ten Toki, ten, co si u něj stála. Jsou želvý závody, ty jo. Já nevím. No, to je vám. To není Toki ten, no. Aha, tak... Já si to oddal. Ještě blízko. A nějaký by měl svítit z nich. No, tam, jak ten s ním drakem. Je u Tokiho, podle. No a dej I'm ready a oni to otevře minihru. A ty musíš dostat tu želvičku k cíli, aniž by se do něčeho narazilo. Takže jedničkou, dvojkou a trojkou. Jedničkou a trojkou ho nasměruješ a dvojkou pošleš někam. Čipka má ne. Ne. Jednič, jako tady se počítají. Jedničkou. A dvojkou pošleš. No a potřebuješ dostat do toho cíle, jako. Evidentně je tam několik tratí, teda. Easy enough, right, hero? Now, can you guide Lo to the treasure and then to the goal without crossing the path he's taken? Okay. Without crossing the path. Bylo všechno, nebo ty? Jo, no budeš mít víc těch. Easy, tam jich je víc, víš. Easy, no. Já už dělám druhý. Now you can get pressure. Well done, to bylo easy. Hero. Dobře. Takže tu máš pak World Questy, srpku pro toto lány. Aha, jo. To je asi, já jsem už nehrál pak Battle for Azeroth, takže... Myslím, že na hlavním postavě vůbec nemám tady ty faktory. No, klikni na ten otazníček vpravo, co jsi ukázal. Na questu, na questovém řádku. A ty vlastně to splníš. Tě pošlou z toho. Měl pomoc mu jako naučit se navigovat želbu, no a pak z toho jsou prý jakoby... To je takový intro, proto kdyby si to pak chtěla hrát jako víc tady, tak budeš dostávat jako každý den takový speciální questy, kde se budou dělat tady ty nesmysly, ale... to je pak, kdyby fakt nebylo co dělat, no. Nám tady chybí ještě jeden ten svitek sebrat, abychom splnili tady ty jejich požadavky. Tak.
Tak chci vyhnout. Vyhnout? Když tady jich je. Tady je jeden svitek. Jo, tak tady s ním se poperem. Ten svitek je pod tou plachtou. Máš ještě jednou ten, toho mají tak na něj naskakují. Je to. No a tady, jo, asi přijde ještě tamhle ten. Se rovnou bavíme. Tady se bude mnou svitek. Odvezeme ho zpátky do té vesnice. Ten strom je dobrý. Tak jste říkali, že je ten strom z nějakého datáče pořízeného, nebo? Přesně jsem jistý. Další quest, Seek out Loroja in the cave of Alrol 55, jo. Ša jede. Jo. Či co tady má za questy, co to tady? The Great Sea Scrolls. Talenty potřebujeme pozbírat. To rozhodně nebo. Já už mám minimálně zase dva talenty, které... Jo. A to máš ještě já taky, no, dva na každé straně. Tak já se podívám teda, co já tady vymyslím teďko, no. Golden Path, Strike the Lowest Health, jo, to healuje dobře. After you spend 20 holy power, your next word of glory echoes into nearby ally at 30%. Jakože není to špatný, ale že to byla bomba. Jo. No a ještě ukáž skutečnost. To je asi dobrý, no, to dává větší damage kill command asi. A tady... Ukáž mi ten level, tady to no. Kill command has a 10% chance to also summon devils. Jo, to je dobrý. A ještě jeden jde do toho, asi do krve podle. Krev, ne, ta kapka krvava, tohle. Activating the best of the grand challenge. To ne. Tak... A... nebo no. Jo, asi máš zvýšený damage prostě a tak. Ne, apply changes. Já se to snažím dělat tak, abych byl jako support a zároveň damage pro nás, takže já mám... Už jsi viděl plavat strom? U tebe jenom. This is a very primary reducing your damage taken by 30%. Pojď ukázat, jak plavostrou. Jo, já jen tady koukám, co bych si dal ještě jako turn evil, the power of the light, compels undead. To je case damage, to docela chci asi. Snažím jako kombinovat healování, tankování a damage, abych mohl fungovat pro nás jako XPC, no. Temple's Verdict byl který? To je Ečko? Ne, to je dvoj... Jo. To není špatný. Který to byl? Ne. OK. Tak. Všem někam utekla. S plavajícím stromem. Asi k tomu questu, co já jdu za tebou. No, asi ne. Tady běhám s dalším stromem. Už tě vidím. Už tě vidím. Ta jeskyně, a tady nám to ukazuje, on je pod vodou asi ta jeskyně, počkej. No jasně, hele, kdo tady... Kdo mě mlátí? To tebe, já nevím. Když počkej to jo, já se ve vodě, já se jen tak nedostanu. Oni neutíkají někam moc daleko, já se pokusím tě zachránit. It's too far away.
Ta jeskyně pod vodou, tak když jsem sem dostal totiž. To si nemohu najít. Pojď tady za mnou. A nahoře pak můžeme zabít nějaký jiný bossa zase asi. Tady dole. Pravým tlačítkem se na... jo. Směruješ pod vodu, plaveš. Já se už netopím? No, teďko nám dal asi nějaký buff, abychom mohli dýchat pod vodou. Já jsme... mě už jsem nikde neměl kyslík, který mě neukává. Jo, tady jde o to, že tady máme buff One with the Sea, takže když jsme tady v té oblasti, tak ne, dýcháme pod vodou. Eliminate Lithia Coast Cutter. A gather 50 seaweed. Ok, máme nasbírat 50 kusů morské trávy a zabít nějakou šéfovou od goblinů. Musíme zpátky. Proč tady je šilovat kubny? Těžko říct, třeba nám o tom něco poví. Ne. I Tven has been resting, gathering his strength when it's needed again. To je nějaký božstvo asi tady myslí. I Tven to je jak Atuin, ne? Trošku reference zase. Na prečeta, Altwen. Podle mě už to nemá dýchat. Ne, tady máme buff. While in the expert coast, you have increased swim speed and water breathing. Plaveme rychlejš, když jsme tady a... Ale rybičky. Necháme pod vodou. No, jo, ale ty chceme asi zabíjet, co? Když na to koukám. Ty jsou nějaký. Jsou tady červený i normální a my máme zabíjet, abychom získávali... Tady to zrovna ne, nebo jo? Co? Nevím, co. A máme z něj lootovat mořskou trávu, teda. Vrň parkcí zašel, co se tady hejde, bo ne? No a potom jdu takový. A ty si hodně stěžoval lidi, když přidali oblast, která byla kompletně pod vodou. Mě to tam třeba bavilo, ale spousta lidí byla naštvaná, která je kvůli orientaci. Vaši, ty plošňáky jsou. No ale dává nám sílu, takže jsem jim prostě odpůjil. Mě z něj potřeba nazbírá hromadu té mořské trávy, no. Mimochodem tady tím směrem. Ježišmarja, já schodu umírám. Ne, jenom tak jako. Posadoval životy chvilku. Ten krab nám jak prdu asi. Já, no. Já jsem ho chtěl zkusit. Dobře. Ale jinak tady ryby mají CV, nějaký potvory a hlavně tady tím směrem dál pak je nějaká ta goblinka, kterou máme zabíjet. Chcem asi nějak na povrch, ale tady chcem asi na povrch. Na hladinu. Vyhnout se těm potápěčům jich. A nebo taky ne. To ne. Ježiš, to bylo hrozný, ano, to bylo ve Westfallu, to bylo. Nebo ještě ve Westfallu, no. Klasik byl na tady to brutální, jo. Tam jsme se snažili, tam jsme snad půl hodiny strávili u jedné lodi. Mě to ta loď úplně připomněla. Jo, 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 PTSD lehký. Tam je co svým. Jo, jo. No tady to zabijeme, to by no. Tam je nějaký quest, a pak tam máme nahoře zabít, no, ale to bylo sedmý. Že to byla morská trava, která se dá sebrat, aniž by si něco zabíjelo, víš, tak. Proč ne? Přesně tak, no. A tak já ji můžu jaký sebrat, že v pohodě. A... Tady je ten, ty jsi vzala ten vykřičníček? Což je Collect 5 Bot Buster Bombs. 5 bomb mám pozbírat, jo. Dobře. Jo,
teda za tebou zhruba. Jsem ji vzal. Jo, jo, jo. Vítal jsem taky. Ne, jsem myslím, že zase každý sám. Nám to neulehčili. Tady zpátky na pobřeží je ta goblinice, kterou máme zabít. A chodí tam v takovém robotovi. Uf. Akorát bacha, má tam kolem sebe kamarády, tam nechceme. Chceme jí tady je. A jí natáhnu sem rovnou, abychom tam nechodili, jo? Protože kdybychom zaběhli mezi něj, tak to mohl být docela problém. To je takový ten, na který jezdím ten golem. Když se ho vyrobil v inženýringu, kde se náhodou. Poison na mě dal. Ty to jsou odolný určitě, tady tenhle ten damage. Jo, on je ještě tady. Aha, to je ten robot teprve. Au. Přemýšlím, co dělám špatně. Za že dám, tak moje damage a za B ji dostám. No, možná ten paladin takový prostě je. Tak jdeme odsaď, jdeme do moře zpátky. On tam vůbec za to nestojí podle mě. Nebo... Myslíš, že stojí? Tak stojí. Dobře. Co ty jim dáváš? Super vidět, že Andrej je dobrý. Z té perspektivy. Jo, prosím paní. Je, bacha, on je tady zasta. Musím respawnat, já ti nenaberem. Dobrý. Zhůru dolů. Sbírat trávu a bomby. Věřil bych, že to řekl někdy, ale... Já... Kde jsi? Já myslím, že jsi u mě. Já jsem nabral tři tady. Tady ty jsi v pohodě. Ty nedostáváš damage, nedostávám damage. Padilo. A je to? To je takový trávy. Ještě dva kusy trávy mi chybí. Radost. A jedna bomba. Je tady nějaký hezký místo pro toto vzít všechno najednou. Ty bomby jsou lokalizované jenom tady v té části, ale... Zajímavý je, že ten Dragonflight je trošičku jiný od těch věcí, protože ten má vyloženě takovou příběhovou kampaň. A je to mnohem víc takový... engaging, no, v tom příběhu. Je, no, ježiš, tady je další. Dobrý, já se tady podívám za ohyb. Taky tady nic moc není. Jo, tady nějaký jsou, ale trošku dál. Pokud se dále bomba už. Je v pohodě. Já jsem se natáhnu toho snipera.
Tak. Tady je jenom jedna bomba za mnou. Tady. To je poslední. Tak. Čím mám trávy? Nemáš trávy? Se podívám. Explosive situation. Máš? Myslím, nebo... Nevím, že bys tady něco neměla. Bacha na... No. A nebo klidně plav dál. Chceme se dostat zpátky do té jeskyně pod vodou. Takže... Na břeh nechceš? Na břeh ne? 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 To dělo ven, zajímavý. Chcem se dostat tady zpátky dolů. A doprava. Kolem toho vraku té lodi. A tam je ta jeskyně. Něco někdo píše? Třeba? Máme tady někoho s náma? Lidi jste jo. A? Asi lidi prostě to, já nevím. Co lidi děláte u toho? Já, občas lidi vařej, studujou, pracujou. Vařit by nám někdo mohl? Spočívaj. Ne. A tak. Tak jste nemyslel, ne? Ne, já jsem myslel vyloučeně to, co často dělají. Další level. Je ta padě. Je tam. A chci ještě dva questy, jo? Present and offering to I-Twen. Destroyed Reef Breaker. No, tady. Máme... Ne, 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 zpátky, zpátky, zpátky. Jeden quest je tady. Máme jí prezentovat oběť. Obětinu. Klikni pravým na to pod tím. Ne, ne, na to zl... Na diamantík se občas vykašli. Ale... jsme udělali oba teda. Jsme umístili obětinu a to je vlastně asi celý, nemyslel, že Lva bude něco dělat teďkon. Splníme úkol a uvidíme. Nebyla. Fakt? Ještě ne. Teď odplavalo. Štít a ruce. Ty kajce. Už tady není, ty tam máš trochu štít. Už ne, už nějaký zmizela. A to by ale zmizelo, nebo mě vložně odpadlo. Nejmavý. Možná tím, že ty jsi to odezdal ten quest, víš? Tak pro tebe byla ta animace. Tak kolik tady mají úkolů, kolik ten Sea Mines. Oh. Ech. Tady to není úplně... Ale dobrý doneseš do vaří. A co vaříš dobrýho? Tady ta oblast nějak nevím, tyjo. V téhle vesnici prý, že v téhle hrví děláš ano. Stejný quest jako... Jo, jo, jo. To jsou ty neutrální frakce. To jsou ty hezký, jo. Ano. Jsou ty hezký, co jsme tady vyvraždili ten camp včera. No, tam jsme trošku k ním nebyli hodní, no. Fort takovou potěštěnou, co? Něčínu takovou potěštěnou. A to je dobrý, to je spousta zeleniny. Hej. Rejži tam máme, zeleninu tam máme. Co ještě něco toho, ne? Děláme. Ten kusta hlasovka má. Zeleninu. Light. Tím, už pojedeme tak jenom do sedmi třeba. Pak večer nebo? A nebo můžu dát pouzu na večer a pak můžeme ještě hrát. Můžeme. Já jsem myslel, to znamená, že já jsem když lidem slíbil Long Dark, akorát jako nevím, kdy jim ho dám teda. No tak si hrát. Ne, mě tady to baví jenom. No tak si nestěžuju. Jako nemůžeš mít všechno jako. No to myslíš, že se roztřetí. Nemůžu se roztřetit, Jako mohl by jeden Patrik jít večeřet, jeden se mnou hrál Vovka, druhý hrát. Ideální, ideální. Ještě kdyby tam někde něco popracoval, něco ten další, a pak něco pouklidil ještě a tak. To by bylo fajn, kdyby to zařídil. No počkej, to všichni, hele, potřebuješ pět. No tak když už mám tři, tak už mám pět, ne? Deepbreaker. Zase talent point? Se nevadí. Trochu mám pocitový hlad a to si nemyslím, že je dobře. To najdu by to všechno sledoval, to je pravda, že najdu diváci by byli to, no. Jenom pojedno, máš pravdu, Barbo, máš pravdu. Unleashes the powerful weapon strike that deals... Oh! Final verdict has 10% chance to reset the cooldown on Hammer of Wrath.
To chci asi. Akorát už nevím, kam to dám tu abilitu teda upřímně. Zvyšel Final Verdict je... Je to jako předělá... Aha, to mi jako vymění abilitu, aha. Dobře, no a to budu dát nějaký damage konečně taky trochu. Ne, já jsem spoustu talentů dal do healování, že jo. Já mám spoustu talentů v tom, abych nás mohl supportovat. Takže no, takový to, já když hodím na zem takový ten zlatý sérii, tak nás to healuje všechny třeba v tom, že? Mhm. Se hodí, pro petík třeba. Budeš takový fruce. A někdy vyběhni do světa a říkám, že bez ně nepřežiješ, jenom... Nepřežiju, no, ale když umřu, tak zase přijdu k sobě. To je pravda. A o tom to v podstatě je, no. Kde my jsme vzali ten Tabard Alliance Tabard? Kde my jsme jako, kde jsme si koupili alianční Tabard, co máme na sobě? Ale tady mám nějaký věci, klikající. Jo, to jsou nějaký nový, no. To je to většině to, co dostala poslední do baťohu, že nic ho otevřela. Je horší, no, to je možný, no. Já jenom koukám, jestli když sundám ten Tabard, jestli to nebude hezčí celý. No, bomba to není úplně. Nechci plášť, ať máš, jsteš k něčemu a ne k něčemu. Už takhle dáváš. Ten Tabard, ne plášť. Címa. Ahoj Adelo, ahoj. Zdravím Lelku. Takže Míša už do toho vyběhla teda, dobře, takže máme nějaký bomby na něco, nevím na co. Doleva, máme bomby, co máme nějaký háky, ne? Rope and hook. Ne. Máme ukrást 10 min z levý části toho moře, tam mají 10 nějakých min, čili nechceme natáhnout, ale ty, pojďme k hladině. Jo, hned teď. Protože jinak natáhneme ty samý potvory, se kterými jsme bojovali už milionkrát a to by bylo lehce otravné. A pojedeme, poplaveme teda, nepojedeme, zpátky tam, kde jsme byli. Sam si obsam sam, no. A tam máme krást. Oni to neviděl. A tam máme krást. Je tam nějaký delfín, no. Ačkej, bacha, nenaběhneš do nepřátel. A tady máme, jo, tamhle jsou miny před náma, už svítějí dole, ne? A ty máme pomocí toho háku jako krást. To je jedna z věcí, co máme dělat. I see many minds to choose from. Zároveň tu máme zabít Sea Ranger nějaký. Oh, ta želva, jo, aha, ta želva. My to věšíme na tu želvu, to je vtipný, co? These mines weren't built to detect turtles. Je to pro nás proba, nebo to musí dělat každý zvlášť? Aha, proba. Aspoň to vypadá. Jo, a máme s ním zabíjet tady ty branchy, nebo jak se jmenou. Šest ten pokoj? Já jsem zase nespočítal. Líbí jako to. Jo. We're undefeated. Jo. 6. Ještě bychom měli zabít ty. Možná tady měli ještě něco zničit pomocí té velké bomby, to bude nějaká loď podle mě. To má speciální nový zvuk, tato. Ty by se mohly hodit tobě ty rukavice, přestože jsou leather. Něco se nedaří, nebo? Co pak? Přijdeš tý bombině, no? Ne, to, tady to je k ničemu. Ty musíš vyloženě přijít k tý mině, to je na jiný quest, to co máš uprostřed. A pravým tlačítkem není dál. A tím to jakoby přihodíš k té želvě nad náma. Už nám chybí jenom jedna, naštěstí. Tady je Steven nějaký záděl, to o čem to je. Ty ono to vyhodí takový kladivo, který na to vyskočí teku. Co mi líbí. Ale hezký zvukový efekt. Tak, háky máme, ještě musíme zabít dva Sea Ranche, já už se to bojuji. A musíme, to tě necháme tě zničit nějakou tu obrovskou věc. Nevím, kde jsi. Já jsem tě nechal, já jsem zhruba tam, kde byla před chvílí.
Už se šumí. Nevím, jestli ti pomůžu. Dobře, tak ještě jednoho, jo? Jakýhokoliv tady asi v podstatě. Dáme tři náma jeden. Nejprve to je Deci Mindu. Ta bomba vybouchne, co se s ní stane? Otestujme to. Jo. Tak, a poslední úkol je, že máme něco zničit za diamantíkem. Reef Breaker Destroyed. Aha, protože je na pláži, ne? Doporučil bych vyplavat na povrch, protože jinak přesně tohle se stane. Tak na povrch, tak na povrch. Teda na hladinu. Já neběhnu další. Či já teďko nechoď ještě dál, bavme se ho, protože nevím, co nás tam čeká. No tam nějaký. No právě. My možná nemůžeme muset za ním vůbec jít, než, takže... Ne. Pojď dál. Dobrý, pohodě. To jsme, máme. Ještě jenom? Jo. 4-5-4, 3-4-5-4-5, když nemá target, tam. Co se tam děje? Hele, teďka pojďme odstoupit tady do moře trošku, na hladině, ať je trošku hýlnu. Pojď ke mně. Já nevím, proč si myslíš. Na hladině. Proč si myslíš, že se budu jako pohybovat do... Jo? A tamhle na... Ještě na... nedávno. Nebyla schopná se tamhle je mašina, po který... vůbec. A ty si myslíš, že pojedu jako 3D prostoru. No, když už tady děláš spoustu věcí, tak už se normálně na tebe s tebou začalo jednat jako se středně zkušeným hráčem. Ale teďko můžeš využít tu svoji prostřední abilitu. Dej, klikni na ní a hoď to potom stroj, který svítí. Takový ten vrtací stroj, co svítí. To je hrozně daleko. To není on. Ten vpravo, co svítí. Ten. No. Já mám nacvičený v tupa no, házení. Tak vidíš, výborně. Píša hází. Aaaa, pet, proč tam běží ten pet? God damn it, aby natáhnul tady to. Jo, koukám, to bylo, to asi se nemělo stát. Vadí. Tak to jsme splnili, ne? Nebo ne? Já musím dělat to samý, aha, cool. No a teďkon, tady máme... Babubuji, tak. Tady na tom ostrůvku čeká někdo, komu máme dát úkol za náma. Ten želvák teda. Kapitán želvák. Sandy Refuge. Zdravíme kapitáne želváku. Right eight van to and destroy the Venture Company's forces. Pojedem na želvě. A dostaneme modrý itemy za to. To ještě ne, to až potom. To je odměna, kterou ti říká, až to splníš, víš? Ne. Ano, až to splníš. Jsem má pravdu. Tak něco málo jsem na tom nahrál, no. Tak, naskoč na želvu, to bude asi zase každýho z nás věc. Taková ta obrněná želva, co tam jako jediná se znáší v vodě. Zařiz batůžek a ty vidíš. Ale buď na mě milej. Já jsem milej právě. Ne, nejseš, jsi faktický a otravnej. A jedničku. A jedničku pak máme házet na něco mini, asi likvidovat těch. Co, ještě ne? Aha. To neděláš dobře. Pum. A, no jedničkou házej na nepřátelé všude okolo. Je to podobný jako si házela s tou bombou před chvilkou, tak něco podobně udělej teďko. Ty miny, co jsme pozbírali, využíváme, abychom to házeli na nepřátelé. A nevím, jestli se nám to sčítá dohromady. Asi sčítá. To je dobrý. Tu máte. Žádný opalování nebude, žádný slunečníčky nebudou. Zhyňte v ohni pekelném. Aha. To je za všechny želváky z okolí. Už to skoro máme. A dobře, se tam rozesela. Smrt. A ještě dva. A máme to. Nice. Čus, co si myslíš o kosmologickém důkazu, to, že musí existovat první příčina vzniku vesmíru?
Já jsem v jiném modu, než uvažování na tady těch věcích. Já ještě slabý věci na sobě koukám, teď jsem si že damage, no tak... Jako... Expím, že jo? Při expení jen tak nenajdeš na dobrý, nenajdeš na dobrý věci. Kosmologický důkaz? Kde jsme tam? Já úplně neznám ten, no jsme zpátky v tom, v té vesničce těch žaldíků. Kosmologický důkaz, jako já nevím, to je nějaký, to je nějaká teorie? Že já nevím, jestli kosmologický důkaz má nějakou svoji definici. Ale ano, jako tak... To je pro mě jeden z takových dobrých argumentů na to, že... Blablabla, ještě furt nějaký je to něco, co nemáme šanci se dozvědět. Přestože Hawking se o něco podobného snaží. No odevzdat, ne? Toho Toki. Takže ano, vesmír vznikl nějak a my nevíme, co ho spustilo, no. A snažit se domýšlet, co je takový jako... jako na to nemáme, ale na to fakt nemáme. To je mimo hranice našeho chápání. Co? No to je dobrý, a to druhý, to je... Ještě jedno to první. No tady to je asi lepší. Máš lepší pásek. Epic upgrade. No vidíš, tak máš zase epický to. Never accept gifts from the Black Empire. Občas kliku na tohle. Tak já se to stejný, tak... No vizuálně jo, ale je... Epická kvalita znamená, že je nejlepší. Já nevím, tam mě byl úplně stejný ty. Pana chce, abychom šli zpátky do té jeskyně, jo? Který? Ne, to je další quest, co máme. Tady ten nahoře, nehodit, tam máš taky odpůsob. Jo, protože to je podle mě něco, to je dlouhodobý. To je, tady to nám zadali, už když jsme byli v té jiné lokalitě. A chtějí po nás sbírat ty svitky všude po lokalitě. Takže krytobrazy tady asi, co to je? To je nepříjemný, nedělej to. Uf. Jsem ti chtěla hnout hlavou a při té příležitosti jsem si téměř hlas zvládala. Já se tady to, pojďme se pobavit o kosmologickém důkazu tady s partou mladých želvíků. Přátelé, co řeknete kryptoobrazům na kosmologický důkaz? To jsou cool. To jsem si tady nikdy nevšim. Vypadá nadšeně docela, ne? Želvík, ty jo. A... Mladý želvík, ten nad kosmologickým důkazem neuvažuje. A vždycky když se dostanete na hranici začátku vesmíru, tak cokoliv je dál, zatím jsou pro mě zbyteční domněnky, protože nemáme jak empiricky cokoliv zjistit a jenom se domýšlet a v tu chvíli je takový what's the point? Bavit se o tom můžem, ale už xkrát, když jsem měl to různý jako debaty a tak vlastně je to takový jako fantazírování v podstatě. No, takže to je to, co si o tom stručně myslím. Můžeme o tom někdy klidně udělat stream, prosím? Máme určitě vypadnou pračku, kde se pohledá. Ahoj, Eli. Ochrém. Eli zrovna přišla. A my tady koukáme na želvíky, co jezdí na krabech. A přijde mi to docela kůže. Teoreticky bych mohla jí dát vařit aspoň tu sushi rejži. Tak můžu počít tady vidět. Přistožím tu mapu. Ne? Můžeš, no? Já by to nebylo moc práce na večer. Pořád je to nějaká práce, nevím, ale vaření je hrozný, no. Co si nedal? To je název osvět, že protože vše má svou příčinu a protože je to kouzelný, že? Jsem si nedal Alchíka, už zívám. No vidíš. Já jsem měl kafa, jsem tak jako... No. V pohodě, rozumě. No. Příště. Dáme kačince. Jo. Kosmologická kouzelní řada, jo. On je to kritizoval Cantahium. No tak jo, to je jeden z přístupů, no ale dává to smysl, ano, že by tam že by byla příčina toho vzniku, no. A to je přesně ono, jakože pak, co je pak ta debata, že jo? Ano, dávalo by smysl, aby tam byla nějaká příčina vzniku vesmíru. Jaká? Vzhledem tomu, že to je pravděpodobně něco, co se rozplynulo v rámci složení nekonečního zakřivení prostoru, kde hmota a energie v podstatě ani možná neměly podobu. Co to je energie, že v podstatě? Tak jako bavit se o tom, z čeho to vzniklo, co bylo impulzem a do čeho se to rozpíná, je takový... Asi do nějakého čtvrtýho prozměru? Prostorovýho? Jsi říkal, co držíš ty v ruce a Míša se s tím fotí. Cool. Zavřeš ten batušek, tam budeš mít batušek na fotkách, otevřenej. Pak? Tak nebyl nic, že tak je to screenshot, no, tak asi jo.
Musíš si pak udělám ti vylepšenou, udělám ti vylepšený foťák. Já jsem ale nechtěla, aby to byl screenshot. Kaz říkala, že to smysl nedává, ta příčina je mimo zkušeností svět a uplatňujeme pravidla našeho světa na svět magicky. No jo, protože hele, to je vždycky problém. Vždycky, když přijde nějaký filozof a něco říká, tak si musíme uvědomit, že to je nějaký filozof, který něco říká. To je hezký, že to říká. To je jeho verze. Who cares ve finále? Já vím, že to je trošku jako arrogantní pohled na to, ale jo, no. Jako tam jde o to, že pokud to vezmete jako magický svět, no magický, to jo. Ale ty, když máš foťák, tak se na to neuplatňují pravidla chůze, to je zajímavý. Takže se posouváš, aniž bys dělala kroky. Super. Vypadá jak bug, ty vole. Ne, to je dobrý. No, z mýho pohledu to vypadá jak bug. Ty pohled nás nezajímá. Dobře. Tam nějaký důvod byl, a to ještě není důvod, aby to byl Bůh. No tak to je přesně ono. Tam nemusel být důvod, tam mohla být nějaká akce, kterou my nemáme absolutně šanci se současně vzalo znovu odhalit. Ergo, můj point je, ta debata nemá point. Pokud nechceme vyložit se všichni shodnou, že právě jdeme fantazírovat. To asi milion fotek s krabem, ani jedno není tak dobrá. OK. Já nevím, jestli takovýhle mount, je takovýhle mount krab? Možná to není nějaký z promotion, aby se dalo koupit, to je otravný. Co teda my? Jdeme ještě něco odevzdat, nebo jdeme dál, nebo co mi tady? Já mám pocit, že jsme dokončili tady tu oblast a tamhle jdeme odevzdat nějaký poslední quest a měli bychom se přesunout zpátky do té jeskyně, ale tam už to bude něco jako finále, protože pak už se dostaneme do další oblasti, tam bychom si mohli dát pauzu. Naštěstí tady plavem rychle, jo. Jediná výhoda, že nám dali ten buff, takže člověk, když skočí do vody, tak plave fakt rychle. Jak to není tak? Ne. Máš pravdu, ale je to, co říkal Kant, říkal, že to je jen fantazírování, protože to je neprokazatelné, no. Ale já si myslím, že to je potenciálně empiricky prokazatelné, jenom my nemáme zatím, jak toho docílit. Takže jo, jsem všemi v 10 pro, aby se o to někdo pokoušel, ale bude to obtížné jak hovado. Ostatně o něco takového se do jistý míry. No, to je vlastně finále, no. Je, a Michel zrovna ding. Tak to je dobrý zakončení, 56 level. Ještě 4, pokud na dráčky už sem nikdy nepřijdem. Sem? Asi ne, no. Jako to, co bychom tady dělali? Hledaj, že bychom fakt hodně, hodně hráli a chtělo bychom mít reputaci s želvíkama. Tak bychom tady pravidelně dělali úkoly, ale nemyslím si, že k tomu dojde, hele. Na dráčcích bude zábavy dost. Tak zpátky a půjdeme k těm otazníčkům dole, anebo do té Fort Dalen, ještě nevím, asi do Fort Dalen. A tam si zakempíme v hospodě a půjdeme jíst. Budeme spinkat. Regionální Necronomicon už se asi nenajde. To je jako, bylo by cool, kdyby to byl Necronomicon, no, ale to je nejhorší na tom je, když člověk vidí, jak různý pastoři a idioti a další lidi používají Necronomicon jako reálný dílo, tyjo, který existuje někde fyzicky a Lovecraft mezi tím sedí a říká, the fuck lidi, to co? Kdo z nich to říkal? To někde v Obsidianu, to jo. Kdo varoval před Necronomiconem? To nebyl John Toss, to byl někdo později. Milady? My lord. Vítejte na mé motorce. Zajedeme dáme do Fort Dalen. Děkuji. Kam mě vemete dnes? Do pevnosti Dalen, prosím pěkně. A co tam budeme dělat? V tuto chvíli odpočívat. Dobře. Něco pojíme, něco popijeme, odpočineme si. A máte nějakou pohodlnou postel? Snad tam mají, ano, doufám, že tam mají. A vy mě vezete někam, kde to vůbec neznáte? Už si to nepamatuju, byl jsem tam velice dávno. Tak by to. Doufala, že byl tam zjištěné, kam odvážete. A hlavně každý Necronomicon je fanfikce, protože Necronomicon vymyslel, pokud se neměl vyloženě, vymyslel Lovecraft, přestože on části svýho lóru se inspiroval od jiných autorů, ale jak kdokoliv to říká, že má ten Necronomicon, tak nemá, protože Necronomicon byla jedna z fiktivních jedno z fiktivních děl Lovecrafta, že, který on nikdy jako dokupy nedal. To byla desmokilná předehra. Od Kuler, tak wow. Tady jsou ty chapadla ještě větší. Lidi mají různá. Hleďte. Hleďte na ta chapadla. Různé touhy, že? Jo, v skutku. To víte, co mi tady to připomíná? Pamatujete, jak jsme hráli Old Gods Rising, takovou tu zvláštní hru na té univerzitě, jak tam točili ten film o Cthulhu ve skutečnosti a netočili, to bylo celé. No, tady mám ježdíka někde. Ano, tady. Zde přečkáme. Ve stínu tohoto zajímavého chápadlovitého monumentu. Tady.
A tady je, ano, tady jak je, jakmile je venku schránka, tak je tam hospůdka, v ní se dá počkat. Je velká? Není velká moc. Je úplně malá. Ale postýlky tu jsou, dá se tu posedět a pospat. Takže možná nemusíme jít spát, protože nejdeme ještě spát, můžeme posedět. Tady už jsem seděla, ne? Ne, byly to podobný stoly, jde, ale ne v takovýhle hospodě. Tak si pojď sednout ke mně, ne? Aha, ty už sedíš? Jo, na baru, aha, to jdem na bar, no, dobře. Já mám někde ten rum starý, já se napiju toho rumu, co jsme sehnuli. Kde jsem ho nechal? Tady. Long forgotten rum. Age has not made this better. Ježiš, co to bude? Nemá to žádný efekt. To mám od tebe ještě nějaký. To je ten Delara Noir, nebo něco takovýho. No. A už ta hudba je dramatičtější. Přituhuje. Já nechci chodit. Jdi si sám kam. Tak jo, tady. Dva lidé a dva medvědi, jo. Obsluha je nadšená. Teď to vypadá, že chceš obsluhu vyloženě. Ty máš sice selfiečko, ale z mýho úhlu to vypadá, že jenom zvedáš ruku. Tak se na mě aspoň podívej, ne? Nevíš jak, ne? Já jsem na tebe kliknul, to jsem pootočil hlavu, to je to nejlepší, co můžu udělat. To je jako všechno. Jo, víc to nejde, bohužel. A hezkého tkvore. Dokazovat jednu mytologii, druhou je hodně oblíbená disciplína. Ano. To je super, no. Ale tyjo, jelikož Bible říká tohle, tak si musíme dávat bacha na Necronomicon. Všichni, tyjo. The fuck? Všichni víme, že to je lore, jo. Takže, dobře, tak zkusíme to stejně. Jelikož Vovko říká tohle, tak... a Tolkien tohle, tak bacha na to, jo. Bacha na to. A je to. Tak jo, s tímto pohledem teda si dáme pauzu. Ty máš teda level 56, já mám 55 furt, já jsem pozadu. Zpomalený. To je tím skinování, časný. Jsi tak unavenej? Já jsem unavenej odpoledne, teď už jsem tak jako relativně v pohodě, no. Hele. Přátelé, dáme si teď pauzu, půjdeme se navečeřet, pokud budete taky, tak dobrou chuť a pak se vrátíme. We'll be back? We will be back. Dobře. A jo, Patriku, vím, že už jsem asi dost otravný, ale bude Long Dark. Ano, já vím, že na to spousta z vás čeká. Bude Long Dark. Nevím, jestli dneska, protože pokud budeme hrát ještě WoWko, tak už asi ne, to bych musel hrát hodně pozdě. Zítra bude Long Dark. Takže to naplánujeme tak, že zítra je... čtvrtek. Tak ve čtvrtek bude Long Dark. Já se omlouvám, vím, že jsem to slíbil na dnešek, omlouvám se. Dáme to zítra 100%, jo? Zítra... Zítra bude Long Dark. Ok, přemýšlel mezi tím o kosmologickém důkazu. Hele, už jsem se na něm napřemýšlel dost, ale klidně můžeme přehodit nějakou debatu u Long Darku. Nebo ještě potom. Takže se zatím mějte, lidi. Jdeme za flafíčkem. Já musím mít nejdřív k tobě. Flafa vám poslal, dobře, tak vás pošleme k Flafovi. Tak ho pozdravujte, mějte se zatím a díky, že jste přišli. Flafa, flafničí asfalt, nebo co to tam mám. Aha, jezdí auta, dobře, tak fajn. Tak zatím, hele. Čau, čekaj, dáme ještě. Co dám ještě? Mávám. Já mávám tak. Tak jo, máváme oba. Já trochu postaru.